Jen polovinu sezóny u nás vydržel Mike Taylor, velký pohybový talent, sběratel bot a milovník hudby, doplatil na svou nevyrovnanou výkonnost a se začátkem 2. lednového týdne se s Nymburkem rozloučil. Za Taylora jsme rychle našli náhradu. Uvolněné místo na soupisce zaplnil Michael Efeberha. Jeho posledním působištěm byl ruský Vladivostok, ale dříve hrál tento nigerský reprezentant s americkým pasem i na Novém Zélandu, ve Švýcarsku nebo ve Francii. V Bilbao jsme ve středu zahájili prvním zápasem skupinu v Last 16 Eurocupu. Na úvod jsme letěli na horkou půdu velkého favorita, který doma letos neprohrál ani jedno utkání a v Eurocupu nestratil ani bod. Sestava baskického klubu se hemžela hvězdnými jmény jako Alex Mumbrú, Milovan Rakovič nebo Raul López. Jenže naši borci už bez Taylora a ještě bez Efeberhy na jména nehleděli. Soustředěnou hrou a skvělou střelbou jsme Bilbao nic nedovolili a v zápase jsme dokonce vedli až o 10 bodů. Zářila hlavně trojice Rančík, Nejmik a Welsh, když Rado nastřílel v utkání 30 bodů a to hrál vlastně celý zápas na pozici 3. V závěru otočil trojkou skóre v náš prospěch a s jistotou proměnil klíčové trestné hody, které nás dovedly k šokujícímu, ale krásnému vítězství 85-83. Do Krasnodaru jsme na utkání VTB ligy zamířili hodně oslabeni. Tweety Carter do Ruska kvůli problémům s vízy neodletěl a Tomáše Pomykálka s Milianem Pavkovičem nepustili do hry zdravotní potíže. Pouze v 9 hráčích jsme dokázali držet krok s nesmírně silným domácím Lokomotivem jen první čtvrtinu, kterou jsme prohráli o jediný bod. V podstatě ovšem se rozhodlo ve druhé čtvrtině, kdy v dresu Krasnodaru válel ruský obr Savrasenko a trefovali se i hráči z perimetru Jasaitis, Kalnietis nebo Brown. Lokomotiv si vytvořil rozhodující náskok a nakonec nás porazil 75-54. Ve VTB lize máme bilanci 4 výher a 7 proher.